příprava nové velkokapacitní automatické dotřiďovací linky v Olomouci ve Chválkovicích zdárně pokračuje. Projekt odpady Olomouckého kraje obdržel environmentální povolení EIA. Dokument rozhodl, že výstavba linky nemá na životní prostředí negativní vliv. Toto povolení musí přiložit k žádosti o realizaci všechny velké stavby a všechny podniky s potenciálně výrazným dopadem na životní prostředí. Do projektu odpady Olomouckého kraje a jeho akciové společnosti je zapojena řada měst a obcí z celého regionu.